Vážení diváci, je tady další Raven Talk. Dobré časy tvoří neopatrnou společnost. Co je důležité, to je skryto. Co je nepodstatné, to vidíme všude. Daň za hojnost je nerespektování přírodních cyklů a tedy neustálý spěch. Lidé spěchají, aby zaplatili hypotéku, drahé náklady. A mnozí mají dvě práce, aby vůbec přežili další měsíc. Kde je pak čas zajímat se o to, co se děje kolem nás? A přesně tak vzniká prostor k tomu, aby si s náma systém vytíral zadek. Předražené energie, devastace přírody, anebo třeba privatizace vody. A třeba u vody, z toho plynoucí vysoké ceny, Následné úniky v řádech miliard z naší země, nedostatečná údržba vodovodní sítě, úniky vody a to vše ovlivňující kvalitu vody a tedy i kvalitu našeho života. Díky bohu za bojovníky, jako je můj dnešní host, který za nás bojuje již 20 let. Mé pozvání dnes přijal spoluzakladatel nadačního fondu Pravda o vodě pan inženýr Radek Novotný. Vítám vás. Děkuji za pěkný úvod, za úvod, který si myslím, že má obsah. Děkuji. Děkuji. Pane Novotný, my, když jsme si spolu telefonovali a domluvali jsme se na tomhle rozhovoru, tak vy jste během toho řekl jednu větu, nad kterou jsem pak přemýšlel a přemýšlím nad ní doteď. Vy jste říkal, že už máte věk, kdybyste si zasloužil odpočívat na zahradě, hrát si se psi. prostě mít trochu klidu. Já, že bych měl někde nahánět holky a prostě užívat si života. Ani jeden z nás tohle nedělá, vy už pracujete tady na téhle věci několik let a proto moje první otázka je, proč to děláte? Je to prosté. Já jsem v jistém okamžiku pochopil o něco dřív než občané, co se tady děje co se tady chystá kolem toho vodárenství. Moje, můj vztah k vodě je dlouhodobě daný. Je to dané z dětství v rámci závodního plavání třeba nebo různý, různými věcmi zahrada. A vždycky jsme chápali, u nás se řešilo s plachováním kýblem s vodou už v době za socialismu, kdy voda stala korunu. Jo. Jako, takže a vyrůstal jsem na, vlastně i na dědině, kde se chodilo kdysi pumpovat vodu. Takže opravdu ten základ člověk aniž možná o tom vnímal, že jsem o tom nepřemýšlel, jsem byl děcko, ale, ale prostě věděl jsem, že k tomu ten vztah je. A to je jedna věc a pak je tam ekonomický pohled a řekl bych systémový pohled. Ekonomický pohled je, že chápu, že jsou tady nějaké, já jsem vystudovaný ekonom a chápu, že strategické, strategická odvětví typu vodárenství, energetika, plynárenství, teplárenství, odpadového hospodářství a podobně, jsou něco, co by měl, měly fungovat jako veřejná služba. Z jednoho prostého důvodu. Vždycky to zaplatí jenom lidé, nikdo jiný. Tady, tady, na tom, tady neexistuje konkurence, je to monopol a je to strategické pro fungování toho státu. Pokud to ten stát nemá ve, své, ve svých rukou, a prosím vás, ne, že kontroluje trubky, ale kontroluje peněžní toky, rozhoduje o zjistcích, o cenách a v podstatě to zpravuje jako veřejnou službu, tak pak. Pokud to takhle není a udělal se z toho kšeft pro nějaké soukromé firmy, a prosím vás, jedno jestli české nebo zahraniční, tak pak jsme zprivatizovali zisky a zestátnili náklady. A v tu chvíli se ten stát přestává, přestává fungovat jako svobodný stát. Stává se v podstatě kolonií toho, kdo tyhle ty monopoly má v rukou. A vidíme to dneska v těch energiích. To je jedna věc. To je ta, to je ta ekonomická. A ta druhá je reálný stav, který nastal v okamžiku, kdy jsem začal vcela logicky upozorňovat státní aparát na to, že přichází zahraniční koncert nebo jeho nájezdníci a protiprávně skupují městské vodárny díky kolaboraci českých politiků. Hmm. A místo toho, aby to ten stát řešil, tak tak se ty informace dostaly k těm koncernům a mě během asi měsíce zhořelo u baráku auto i z garáží, jo. Tak to jsem pochopil, že nastupuje hmm. Opravdu jako kolonialismus, protože ty praktiky nemají nic společného s nějakou výměnou názoru, s argumentací, s, s logickým uvažováním. Tady prostě přišla síla, my jdeme si pro prachy a vy, vy prostě budete poslouchat. Uh -huh. A já si myslím, že pokud toto dopustíme, tak se pak nesmíme divit, že naše děcka budou otroci ve vlastní zemi. Uh -huh. Uh -huh. Stačí tak? Stačí určitě. Určitě chápu, jak to myslíte. Právě proto, i my jsme se tady bavili před rozhovorem, že je to téma, o kterém moc lidí neví. Když já se o tom bavím s lidmi kolem sebe, tak je to vždycky velmi obecná debata, protože buď, jak jsem řekl, neví o tom, nebo už to někde zaznamenali, ale je to pro ně nějakým způsobem složité, hodně informací. Člověk chce mít svůj klid, že oznáme to všichni. Ale jasně. Proto i dnes bych to vzal rád takovou obecnou formou a přijde mi jako nejlepší a základní otázka na toto téma. Jestli byste nám mohl říct, jaký je teď ten stav hospodářství s vodou v České republice a případně, pokud víme aspoň zhruba procentně, kolik z toho spravuje stát a kolik koncerny. Já, já možná začnu něčím, co vás překvapí. Vysvětlím velmi jednoduše, že to není složité, i když spoustu lidem se to promítá, nebo lidé, se, kteří, kteří o tom rozhodují, to promítají jako složité. On to je záměr. Když vám řeknu, že to je složité, tak vy rovnou vypnete hlavu, protože za prvé, každý toho má z normálního běžného života poměrně dost na starosti sám o sebe. Víš teďka ta situace, ať už byl covid, nebo to, co je teďka v rámci situace na Ukrajině. Ale i kdybychom neměli, tak prostě řešíme problémy s rodinou, s, s prací, se zdravím, s rodiči. Jo, různé. Prostě všichni, všichni žijeme uh -huh. stejný život, všichni řešíme v podstatě to tež. A když k tomu přibědou další problémy, no tak prostě hledat odpovědi na nějaké otázky, ten prostor až tolik není. Ale ono to je jednoduché, já to vždycky vysvětluji na dvou příkladech, kteří ti starší budou vědět. Pohádka o Tramtonberkovi, jak Tramtonberg prodával vodu. Kdo jste to viděli, tak víte je velmi jednoduše. Prostě, já nevím, tam přišel, tam, že ten pacholek řekl, že, že prostě voda, voda není, je sucho, voda budeme prostě za ní platit zlatem. A Trautenberg zbystřil a říkal, to je fantastický nápad. A aby ho, aby ho, všichni poslouchali, tak jim řekl, uděláme přehradu, přehradíme a budeme lidem dávat vodu. A dokonce i ta, i ta Maci která jinak tam byla taková Anče, Anče byla Kuba, Anče no. a Hajnej, ta tam byla jasná, ta tomu velila vlastně, když to máme věcně, tak mu naběhla na ty vidle, na tu, na tu lež a, a šla za tím Trantumberkem, nebo šli za tím Trantumberkem, ne, za, za, tím, za tím Krakonošem, že ten Trantumberk se poličtil a že chce pomoct, jestli by nepostavil, jestli by nedal materiál, na nějakou hráz, že on chce řešit. A ten Krakonovič říkal že by něco takového, hmm, hmm. koncern, že by jako chtěl fakt jako pomáhat, to je jako, to je zajímavé, no dobře, uvidíme. Postavil hráz. Trandenberg už měl vymyšleno, že bude prodávat Žejdlík vody za tolik a, a Soudek za tolik. A v okamžiku, kdy to udělal, kdy ty prostě e, si tam nabouchal cedulky a řekl, tak ti dva mu řekli, tak, a dokonce i ten hajny, který byl jinak vždycky takový trošku v pozadí, tak řekl, tak to ne a, a prostě v tu chvíli přišel Krakonoš, boural hraz a řekl, nic takového nebude, prostě ta voda patří všem. Jo. A to je v podstatě to, co se tady zrealizovalo, Ta pohádka se zrealizovala v reálu. My jsme, voda zůstala v rukou, voda je ve správě státních podniků povodí. Voda není prodaná. Infrastruktura, trubky, to znamená vodárenské kanalizační přečerpávačky, čistiny odpadních vod, taky není prodané. Přehrady nejsou mm. prodané. Zůstaly v majetku buď, buď státu, nebo v majetku městských vodáren nebo měst a obcí. Z 90%. Udělalo se jenom to, že se postavili livrejovaní Franticí, španělé, tady kdysi jednu dobu japonci, mm. rakušané k těm studnám. A oni vytáhnou na na nasypou vám tu vodu a to je ten Trantumberg. A vyinkasujou ty peníze a zkasírují ten zisk. My jsme uzavřeli smlouvy o tom, že tu vodu z našich studní, tu naši vodu nám budou prodávat oni a mají právo inkasovat zisk. To je, to je prostě ad absurdum, mm -hmm. protože samozřejmě logicky, a já myslím, že nemusíte být makroekonom ani ekonom, podle je ten, kdo investuje a financuje veškeré investice, tak je oprávněn z těch investic čerpat profit a zisk. A ty infrastrukturu, ty přehrady, ty trubky a veškeré náklady za dodání a, a vyčištění odpadní vody zaplatí pouze a jen těch 10 milionů lidí, které tady žije. Žádný koncern, žádný politik, žádná Evropská unie. my jsme zvráceně tenhle systém prostě absolutně zrušili a to platí i pro energetiku. Kdo postavil Dukovany? kdo postavil temelin, kdo to zaplatil, občané z tohoto rozpočtu, kdo vydělává ty miliardy. 30% nějakých soukromých investorů, kteří si koupí akcie Česu, lipská burza, která tvoří podle čeho a tak dále. Ten systém je v podstatě kopírovatelný, je to prostě to, co já říkám. Je to systém dobývání renty, vy budete financovat jako lidi a my budeme kasírovat jako, jako hmm. koncerny, jako překupníci. Takže tu infrastrukturu nevlastní, ale nějakým způsobem s ní nakladají. Oni ji mají na, pro najatou hmm. a platí za ní v podstatě nějakou část, která je odvozena od odpisu, hmm. od nějaké částky, kterou jinak do té doby tam do toho vkládali, vkládali ty městské vodárny. Hmm. Ale oni okamžitě hmm. přefaktorují do ceny vody těm lidem. To znamená, oni to na ajemné zaplatí a říkají, my jsme zaplatili okamžitě přefakturují těm občanům. To znamená, vždycky ho zaplatí občan. To, že to proběhne přes účet nějakého francouzského, rakouského nebo jakého jiného koncernu, v podstatě je, je jenom tok, usměrněný tok, aby to vypadalo, že za to něco platí. Pokud zaplatí cokoliv navíc, tak to vždycky promítnou do té ceny vody. To znamená zase, v okamžiku, kdy tohle to bude mít v ruce vlastní městská vodárna a naštěstí se podařilo spoustu těchto figlů zastavit, což je, já to beru jako svůj velký úspěch v roce 2006-2007, kdy se nám podařilo s lidmi kolem Náchodská, Pardubická, Přerovská, Kroměřížská prostě zastavit to, ukázat, že nemusí tu vodárna skončit, nebo ten peněžní toky z vody, že nemusí skončit v zahraničních rukách, i když se k tomu někteří ti politici rozhodnou a propůjčí, že prostě kolaborují. A v okamžiku, kdy se ukázala jeden příklad, že to šlo zastavit, tak to bylo jak domino. V tu chvíli okamžitě oni všichni ti lidé nejsou, prosím vás, v té politice nejsou jenom dare, darebáci, Jo, Tam jsou fakt i rozumní lidi, kteří jdou ze sporu. A v okamžiku, kdy se tihle ti lidi spojili, dostali od nás informace, tak začali ty vodárny bránit a díky tomu se podařilo polovina republiky ubránit a my máme co srovnávat. Ty koncerny mají o 30% levnější cenu vody, nemají. Oni tu cenu vody mají přibližně stejnou. A jediný rozdíl je v tom, že oni vybydlují ty trubky, nebo prostě investují do těch trubek, musí investovat města, obce nebo stát z veřejných rozpočtů, a oni posílají peníze do ciziny, do dalších jachet. Peníze vybrané od občanů nebo od spotřebitelů. To znamená, odpověď na vaši otázku je taková. Voda je... není zprivatizovaná, není prodána. Uh -huh. Trubky z 90% zůstaly v rukou měst a státu. Nebo městských vodáren, jediné, co se udělalo, tak se prostě postavil systém, že se právo prodávat vodu, kontrolovat penížniky, rozhodovat o tom všem, svěřilo do soukromých firm. Již jediná priorita je vygenerovat co největší zisk a ten poslat svým majitelům do zahraničí. No dobře, ale. Vlastně ta moje další otázka směřovala na to, jaký je rozdíl teda v tom, když s tím hospodaří stát a když s tím hospodaří ten koncern. A z toho, co jste teďka řekl, tak k čemu je ten koncern vlastně užitečný? Protože přeci oni nějakým způsobem na začátku museli říct, podívejte, my jsme tady, máme něco, co je dobré a my to za vás vyřešíme. Ale vlastně, jak, tak jak jste to popsal, tak to zní tak, že oni mají jenom jakoby tu páku, že si můžou určovat teda nějakou cenu, ale vlastně jsou nám zbyteční. Prosím vás, pro prodej české vody nepotřebujeme žádné zahraniční koncerny ani žádné hmm. překupníky. Uh, uvědomte si jednu věc. Tady nenapachodovalo 30, 40, 50 tisíc francouzů do českých vodáren, které by prodávali, prostě vřídili ty podniky, pracovali by tam, uh, vytvářeli nějaké vodovodní sítě. Oni si vzali naše, oni mají pronajatou naši na, o, naše vodárenskou infrastrukturu, to hmm. znamená trubky. Uh, čerpají vodu která je odsaď, ne, nejde z Francie žádná voda tady, a vzali si naše vodárenské odborníky. Hmm. A my máme velmi kvalitní vodárenské odborníky, protože to už je tady dlouhodobě, to, o tom se vědělo už, už v 50. letech, ti, kteří vymýšleli systém těch vodáren, těch krajských vodáren, jak to má fungovat. Samozřejmě odvětví bylo podfinancované, tam jako ten minulý režim se nad tím hodně podepsal, že se do toho málo hmm. investovalo, protože cena vody byla na, padesátníků 50 za kubík, což je samozřejmě nesmysl. Jo. Ale ten rozdíl mezi tím, jestli bude stát 3 eura nebo 4 eura, to znamená, dejme tomu stovku, anebo, nebo to, tak ten moh, to se vědělo, že to dožene tu cenu jako mm -hmm. na západě. A ten rozdíl buď skončí v tom, v tom objemu investic, v obnově těch trubek, anebo na nějaké jachtě, jako, nebo v nějaké jachtě majitele toho koncernu. A to je to, na co já jsem začal upozorňovat v tom roce 2000, 2002, teda, pardon, kdy jsem řekl, prosím vás, oni vám privatizují Jenom zisky. Oni, si, oni, oni se nezavázali, že budou ovládnout peněžní toky, a oni se nezavázali, že budou investovat do té infrastruktury. To na vás zůstane. Jo, to znamená, odpověď na tu vaši otázku opět je postavena na tom. Koncerny přišly a něco nabídly. A co nabídly? Když nám to pronajmete a my to budeme provozovat, zajistíme cenu vodného stočného o inflaci. Lež. Když nám to pronajmete a budeme to provozovat, tak my máme kontakty v Evropské unii, zajistíme dotace z Evropské unie, které vy neumíte zajistit. Lež. Když nám to pronajmete, bude všechno kontrolovat, nebudou chybět peníze, my to doinvestujeme. Lež. A v tu chvíli, kdy vám tohle slibím a stoupnu si před zastupitelstvo, a bacha, to neslibovali ty koncerny napřímo, to slibovali ti řeknu já můj názor, skorumpovaní politici, mm -hmm. kteří seděli v té vodárně a na te, v těch velkých největších městech mm -hmm. a tito lidé předstoupili před ty zastupitele a říkali, my toto neumíme, oni to umí, dívejte se, oni zajistí tohle, tohle, tohle. A v okamžiku, kdy vy toto posloucháte, tak nemáte jako zastupitel bez informací, nemáte šanci najít argument, proč to nepodepsat tu smlouvu, protože v tu chvíli nejste schopen zajistit cenu vodu inflaci 30 roku, nejste schopen zajistit peníze a nevíte, jestli to s těma dotacema umíte nebo neumíte, protože jste to nikdy nedělal. To se ukázalo časem, to se ukázalo u těch městských vodáren, které jsme ubránili, protože se řeklo, prosím vás, podívejte se do Olomouce, tohle slibovali v Olomouci už v roce 2000 a nikdy to nedodrželi podívejte se tady, nikdy to nedodrželi. Nebo to dodrželi jeden rok a pak dalších sedm roků zvedli, nebo dalších čtyři roky to zvedali o tolik, že, že to z inflace nemělo vůbec mm. nic společného. Jo. To znamená, ti lidé vlastně, ti zastupitelé byli podvedeni, to je jedna věc. Někteří byli zmanipulovaní. Prostě vysloveně zmanipulování do stavu, kde, kde se jim některým bylo vyhrožováno, ve mm. smyslu, chceš být na kandidáce, tak zvedneš ruku. Jsi z opozice, ok, tvoje manželka je ředitelka divadla, bude chtít peníze na divadlo, dostane je, ale zvedneš ruku. A podobných praktik, jako se tady objevilo, to na to doporučuju podívat se na ten francouzský dokument Voda vydělává, jak korporace bohatnou na vodě. Dáme ho do popisku, vydá. Jasné, tak tam je, tam to popisují přímo zastupitelé, přímo politici, jakou formou to funguje a já mám teda podobné, podobné některé jako, informace od zastupitelů z různých regionů, protože já to dělám 20 let, takže po celé republice, takže si myslím, že jsme schopni, když toto řeknu, tak vím, že mluvím o reálných faktech, jak to, které probíhaly. No, my už tedy tím pádem víme, kdo to způsobil, že tedy byli to lidé, kteří buď byli naivní, nebo nějakým způsobem prostě podvedení, a nebo přímo spolupracovali. No Ale je tady otázka, jaké kroky třeba můžeme dělat jakožto společenství, anebo jako jedinec, aby se to změnilo? To je velmi dobrá otázka, protože jedna věc je lidem říct, máme tady průser. Mm -hmm. A druhá věc je říct, ten průser je řešitelný. A když už je řešitelný, tak jak. A tohle je problém celého, podle mě, našeho společenství, jak jste to tady nazval že spoustu lidí říká, máme problém, máme problém, ale neříká řešení. A tady to řešení hmm. existuje. My jdeme, já jsem to tady už říkal, jako politik se bojí vlastně tří věci. Rozsudku, které, kterému hrozí, že ho někdo zavře. Nebo že bude nést škodu, že bude odpovídat hmm. za škodu a podobně. Veřejného mínění, protože když se podíváte na jednání sněmovny nebo senátu, v době, kdy, kdy je tam ta česká televize a kouknete se, kolik lidí tam čte noviny a čumí do mobilu, místo aby poslouchali, co se říká, já bych tohle zlikvidoval, okamžitě bych to zakázal, protože nevím, jestli jste si mohl někdy dovolit v práci číst noviny a čumí do mobilu. Jako je to jako. To za naše peníze ještě. No a za naše peníze, takže tohle, tohle bych prostě, tohle bych prostě okamžitě eliminoval, a jestli, když, když tam někdo tohle začne dělat, tak prostě hmm. okamžitě bez platu celý měsíc. A to, by šlo, to by šlo velmi rychle jako hmm. vyčistit. Jo. A to je prostě ten problém. Oni, oni místo toho, aby řešili problémy, to řekl kdysi, to je tak půl roku dozadu bývalý ministr Pilný. On byl za ANO, ale to je úplně jedno. To je hmm. ekonom a opravdu podle mě chytrý chlap, který byl minister financí a on řekl, že odchází s ANO, protože prostě posouval ty hranice kdy byl schopen tolerovat některé věci, které se mu nelíbily, až za hranici, kdy už to teda není schopen tolerovat. Ale řekl krásně k tomu, co je to vlastně politika. On říká, to, co je teďka tady v České republice, to nemá s politikou nic společného. Hmm. Cílem těch lidí, kteří jsou tam, je vyhrát volby a dostat se k moci a k penězům, ne zpravovat zemi. Hmm. On to možná řekl trošku jinak, ale jako ten obsah tady je. A říká, je úplně jedno, kdo tam sedí, prostě je nezajímá nic jiného, oni si, oni si přečtou jak vychází PR, jako přes média, jak vychází, co lidé vlastně jako v tu chvíli žádají a na tom postaví reklamní kampaň, aby řekli těm lidem to, co chcou slyšet, ale oni ví, že to není splnitelné. A když hmm. se podíváte na, prosím vás, vlastně je úplně jedno, jestli bavíš nebo fiale. Jo. Já tady, já jsem absolutně apolitický a já vám říkám, že za posledních 20 let u české, v české vládě nebyl člověk, který by, byli tam jedinci, ale jako, jako, jako strany a vedení stran, které by opravdu chtěli zpravovat Českou republiku. Privatizace, divoká privatizace 90. let, LTOčko, to, co se dělo po uzavření koaliční smlouvy, opoziční koaliční smlouvy, to, co se dělo po nástupu, nástupu po konci sociálních demokratů, po nástupu Topalánka s Nečasem, potom Sobotka s Babišem, potom Babiš, to, co tam je teď, Prosím hmm. vás, jako když si tohleto projdete a vemete ty kauzy, ten objem peněz, který se ztratil z toho veřejného prostoru, je prostě šílený. Ale on se samozřejmě nestratil, on se jenom přemístil do soukromých kapes. Hmm. A to je, to je obrovský problém. A ten pilný řekl jasně: tady to nikdo řešit v podstatě nechce. Protože kdyby to řešil, tak musí řešit to, co bylo dozadu, a musí to řešit důsledně. Já říkám, hmm. vyčistit Augia Nějaká nějaká odska, která už já říkám třikrát a dost a už tady je po třetí. A když se podíváte, co sliboval pan Fiala na začátku a co se reálně děje. A to není prosím vás, teď říkám Fiala, ale když si vezmete to samé jako hmm. s Babišem, tak je to problém, protože Babiš tam seděl taky a pan Faltynek je jeden z lidí zodpovědných za, za tunel Vaku prostě. Hmm. Jo, takže, takže oni jsou prorostlí mezi sebou po spojování a vemte si výsledek teďka. voleb ti největší odporci Babiše obsadili v koalici s ODS všech, všechny velká města. Hmm. Takže to jsem byl taky takže prosím vás, ne? teďka mi vysvětlete, na co máme volby. Hmm. To je jenom divadlo. Hmm. A proto si myslím, že nastala část pro změnu. A to je, a vracím se k té otázce, co můžeme dělat. Hmm. Jsme se k tomu dostali, a to je dobře možná, jo. Můžeme začít s občanským odporem. Občanský odpor stojí, na několika věcech. Já ho vlastně iniciuju taky. Protože mám a mám a iniciuju až v okamžiku, kdy mám v rukou čtyři ústavní nálezy, které mi dávají zapravdu ohledně protiprávního dění, které tady bylo. Rozhodnutí nejvyšších soudů, které dávají mi zapravdu v tom, že se tady uzavíraly neplatné protiprávní zákony obcházející smlouvy, které v podstatě umožnili koncernům ovládnout městské vodárny. A následně mám rozhodnutí těch nižších soudů, které říkají, že ten proces byl nikdy nebyl pravomocně schválen. To znamená, jestliže jsem nikdy nebyl oddán, tak nemůže být ani rozveden. Mm -hmm. A jestliže někdo užívá neoprávněně moje auto, tak mi to musí vrátit a celý požitek, který s tím měl, mi mě taky musí vrátit. A až mám v rukou tyto rozsudky, tak říkám lidi, teď mám tyto rozsudky, mm -hmm. teď vám ukazuju, kde je problém. Mm -hmm. Kdo ho způsobil, kdo je za něj odpovědný, a řešení. A řešení je ukončit ty smlouvy, když byly protiprávní, jak jsou neplatné, takže prosadit, že soud jednou vyhlásí, že je neplatné. A máme to, jak to domino, jak jsem vám říkal, že když se podařilo ubránit, tak udělejme to v jednom precedenční rozhodnutí a okamžitě to bude fungovat všude jinde. Kde to nejde prokázat protiprávní, že to bylo protiprávní, nejsou důkazy, prostě z nějakého důvodu to nejde tak tam jsou ty smlouvy uzavřeny uzavřenou dobu určitou a už se blíží doba 20-30 let, kdy končí. Není důvod uzavírat další smlouvy. Mm -hmm. To je příklad Ostravy. Ostrava uzavírá znovu tuto smlouvu. A třeba, jo, mm -hmm. ale třeba v Šumperku neuzavřeli smlouvu a vodárnu už mají vlastně zpátky. Plzeň se koupila zpátky. Už to, už to, to začalo i v České republice. Sokolov už se vrátil zpátky. Takže je to možné i v České republice, a tam, kde je úplný pruser, že jsme to prodali všechno, to je Severní Morava se Ezenvak. tak tam hod budeme muset za draho ty akcie koupit, ale čím dříve to koupíme, tím dříve se ty peníze budou vracet zpátky do toho odvětví a nepotečou ven, protože tam řádově 300 až někdy 400, 500 milionů v některých momentech ročně odteká do zahraničí a celá ta Severní Morava nemůže čerpat dotace z Evropského unie na obnovu infrastruktury. Jestli ta situace byla tehdy katastrofická, po, po, tom, co tady přišel převrat 89, revoluce a tak dále, jak na tom budeme od 90. let v roce 22? Ta infrastruktura. Investuje se tolik, kolik se má? Rozhodně ne. Dneska nepostavíte tu čistinu odpadních vod za ceny v minulých 50 letech? Inflace, teď jako všechny nárůsty a tak dále? a vy dostáváte zpátky nájemné ve vyšší odpisu. To znamená, jste pořizovací ceny. A jestli dostanete nějaký bonus, tak ho sežere ten chod toho, té, toho, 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 to, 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 to vlastnické společnosti. To znamená, netvoříme, negenerujeme peníze na prostou reprodukci, na to, aby jsme za 20 let byli schopni tu čistinu jako opravit, anebo ji rekonstruovat, anebo ji dokonce intenzifikovat, protože se zvýšil obyvatel. Takže vlastně jak tohle musí řešit teda nějaké to větší společenství třeba u těch soudů v rámci těch důkazů, které vy už jste jakoby předložil, tak se, to, tak se to dá řešit i takto, a my jako jedinci například třeba tou peticí anebo Divíte nebo se, podobně? Já se, jsem, já jsem podal první žaloby v roce 20, 2002. Netušil jsem, že justice nefunguje v České hmm. republice. Já jsem bral, že prostě teď to je tak jasné. Podám žaloby za tři roky, dobře jedno odvolání za pět let, vyřešeno, prostě vyhraju precedenčně jeden, ten na všichni jedou, jak po másle hmm. města si to začnou bránit sami. Soudy jsou šílené, trvalo to 14-15 let, musel jsem dojít každou ústavnímu soudu, aby mě vůbec někdo 17 let v některých teď máme nějaké kauze, řeším v rámci kladna, rok 2004, dneska máme 22-18 let. Teď jsme poprvé na, teď jsme po několika to jsme na okresním soudu, prosím vás, ještě ne. 18 let. 18 let a bavíme se o zásobování občanů 150 tisíc lidí vodou a řádově miliarda otekla z té vodárny do soukromých rukou, jo? Já říkám, že protiprávně, jo. Proti, díky protiprávnímu jednání politiku, jo. A nikdo to nechce, řešit, ministerstvo to hmm. neřeší, ministerstvo vnitra to neřeší, na nejvyšší kontrolní úřad to nemůže řešit, protože nemá pod sebou zprávu měst a obcí jako hospodaření hmm. měst a obcí. Vláda, žádná vláda to nechce řešit. Já informuju všechny. Po každých volbách dostávají stejné materiály, stejné hmm. informace, když přibývají rozsudky, tak další rozsudky. Takže to, za toto nesou, já to to nesou, já jsem to vysvětloval i Marko Martin Veselovský nebo jak se jmenuje? Veselovský. A to první jméno teďka nevím. To je jedno, taky pan, panu Veselovskému, jo. A on se mě na to ptal, no ale proč oni to dělají? Já říkám, no, já, já oni ty koncerny jsou takové, já říkám, prosím vás, ten koncern, já, já ho chápu, on on prostě chce prachy. Hmm? Tak je to logické, Ale, je to ale z... on se k těm prajnicům nedostane do té doby, dokud mu zevnitř té vodární, někde neotevře ty dveře a nepustí hmm? je jako trojský kůň dovnitř, jako jo. To znamená, odpovědnost za to nesou ti politici. Hmm? A kdo rozhoduje o těch politicích? Hmm? My. To znamená, odpovědnost neseme i my. Hmm? Protože jsme, já, vy jste to na začátku řekl, žijeme v blahobytu, v relativním blahobytu. Kdybychom měli přímý Němcu, tak máme dva větší příjem a stejný blahobyt, to znamená ještě větší blahobyt. A jsme, jsme, jsme prostě nedali na to ten fokus. Protože jsme brali, a to oni udělali chytře, že na rozdíl od 68., kdy internacionální pomoc přijela z tanky, tak v 98., přijela bez stánku a byla prezentována jako, že tady přicházejí strategiční investoři. Hmm. Oni nám jdou pomoct. Ne, oni šli pomoct sami sobě. Hmm. Prosím vás, každý logický, podnikatelský subjekt, je jedno, jestli je z východu nebo západu, přijde na vás vydělat. A kdo to nechápe a, a pronajme ty strategické monopoly, tak tam nemá ve správě té země co dělat. Ať se spravuje takhle vlastní majetek a podle mého mínění velmi brzo skončí, někde na úrovni skladníka v Kauflandu nebo někde hmm. podobně, protože žádný majetek mít nebude. Jo. Hmm. Jenomže oni rozhazují veřejný majetek a nejsou za to žádnou, ne, nenesou za to skoro žádnou zodpovědnost, protože, to se to zatím, hmm. protože se to zatím policie v České republice neodvážila řešit. Hmm. Když se podíváte, jak to řešilo ve Francii, tak zjistíte, že tam ti, ti politici za to sedí, hmm. že tam sedí i ti lidi z těch koncernů, to znamená, není to neřešitelné. Je to řešitelné a musí vzniknout to, že my tomu budeme, proto já tolik věnuji úsilí o světě, proto vznikla nadační fond Pravda o vodě, aby lidi se mohli spojit, protože jedinec s tím nic nenadělá. Prostě vy s omezeným rozpočtem a s časem nemáte šanci. Ale vy můžete chvilku, já můžu chvilku, vy jdete na zastupitelstvo, já jdu na zastupitelstvo, vy požádáte o materiál, jiný požádá o materiál. A to pucle se skládá a v tu chvíli, kdy se začíná přidávat víc a víc lidí, tak najednou je to srozumitelné. My jsme vytvořili datový portál, pravda o vodě, který je CZ, který je daný vysloveně na to, že jsou tam data, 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 data k jednotlivým sektorům, jednotlivým vodárnám, jednotlivým politikům poslední dobou, to hmm. se hodně líbí, hmm. ceny vody, vodárny, ale už i politici, jak hlasoval, kolik dostal informaci za 6 let, hmm. jestli někdy reagoval, jestli nikdy nereagoval, jestli byl někdy dotázán, jestli někdy odpověděl. Tady vás přeruším, teď můžeme navázat na další otázku, a sice to, že my se o tom teďka bavíme, v řekněme v vozovkách obecně, ale vy máte všechny ty dokumenty, už to děláte několik let a určitě se to takhle, jak jste říkal, předával těm poslancům. Řekněte mi, prosím, jak se k tomu stavili? Byl bych rád, kdybyste zmínil třeba i ten případ, který už jste zmiňoval víckrát v rozhovorech, ať už s panem Drahošem, nebo co jsme se bavili spolu třeba posledně v telefonu o panu Nitrovi tady v Ostravě. Jo. Jestli byste to mohl zmínit, prosím. Prosím vás, politici, já, já vám to řeknu tak, v každé té politické straně najdete rozumné lidi. Jo? Rozumné. My jsme s lidmi z ODS bránili vodárny i proti lidem z ODS. Mhm. Lidmi ze sociální demokracie jsme bránili v náchodě vodárnu proti lidem z, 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 ze sociální demokracie. Jo? To není o, o stranách, to je o lidech. Jo? A problém nejsou ti lidé dole. Ti lidé dole na těch jednotlivých úrovních napříč politickými stranama. Prosím vás. A to fakt řeknu o SPD, Přísaha, ODS, ČSSD, TOP 09. Tam najdete velmi rozumné lidi, kteří dokonce do té strany vlezou, právě protože chtějí něco měnit. Jako, jo? Ale oni, oni nemají tu sílu se dostat do toho středu a už vůbec nemají ty lokte dostat se nahoru, protože oni jsou soudní a oni pochybují. Oni, oni váží, oni neřeknou, já to umím a jdu tam a přitom sepsali, já nevím, diplomovou práci na to, jestli slepice má 6 peří nebo 10 peří. Jo. Já nevím přesně, o čem to byla. Vím, že taková ministrině nějaká byla, jo, co psala nějakou diplomovou práci o slepicích. Co myslím, že je sranda teď. Ne, to, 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 jako to, se někde provalilo. Ona byla teda ministrině, myslím, tři dny, jo, než se to provalilo, ale, ale, i tak. Jako, jo. A ti lidi problém jsou ti lidi nahoře, kteří se tam dostanou, kteří tam nejdou, kteří jsou vlastně nominanti těch finančních skupin a těch soukromých zájmů. Mm -hmm. Pak jsou tam trafikanti, kteří prostě jsou rádi, že se dostanou k moci, k pocitu, který tam je a ti prostě budou, když někdo zavere, tak on zvedne ruku a nepřemýšlí. A můžeme se dostat k tomu, co jste teďka se ptal. Já jsem měl zkusku, když jsme začali s petici v Senátu, tak, se, tak zpravodajka petice paní Vítková senátorka Vítková za KDU ČSL, si mě pozvala, že mám přijet do, do její kanceláře v Boskovicích, tak já ze Severní Morově tam prostě přijel a hodinu a půl jsme se bavili o té petici, o těch důvodech a tak dále. A ona me, mimo jiné řekla s velmi zajímavou věc. Pane Novotný, já vím, jak to funguje, musíte s tím počítat, u nás je, já znám situace, kdy ten zastupitel prostě, on tomu nevěnuje čas, on přijde na jednání zastupitelstva, on se rozhlídne, jak kdo hlasuje a podle toho hlasuje. To je prostě, to je prostě realita. No a pak jsme se dostali k tomu senátu, ona říká, no tam to bude velmi těžké, protože já když vemu, že jsme tomu našemu rozhovoru věnovali hodinu a půl hmm. a já jsem si, já jsem říkal, no já jsem to s váma vzal jako šířej, protože jste Projevila zájem a dokol jste se ptala. Ono říkalo: Já jsem ráda, že jsem se mohla ptat, že jsem dostala odpovědi, ale to bude velmi těžké vysvětlit, abychom udrželi pozornost. Vlastně říkala, že, že jsem ji jak kdyby přesvědčil, abychom udrželi pozornost těch lidí, aby oni to pochopili. A říká, Víte, tam je ještě jeden problém, tam někdo přijde, něco jim nakuká a už víte, jak to chodí. Jo? To znamená, spoustu těch politiků, kteří tam sedí nahoře, prosím vás, i, i, i ústy samotného člověka zevnitř. Nerozhoduje na základě faktů, znalosti věcí, ale rozhoduje prostě, jak zavělí strana a vláda, prostě, což je hrozné, protože my jsme šli do Senátu právě proto, že ve sněmovně víme, že to tak funguje. Tam, a ono to tam ani nijak fungovat podle mě nemůže, když jsou tam ty koaliční dohody a podobně. Ale ten Senát je záklopka, aby neprošli prostě šílenosti a tam to funguje úplně stejně. Jo. A to můžeme, to, o tom se můžeme bavit vy jste zmiňoval pan Nitra nebo pan Dráhoš. My jsme seděli s panem Drahošem ještě předtím, než se ten petiční výbor k té problematice dostal a podobně. A on říká, já o té problematice nic nevím. To bylo ferové, to se mi líbilo. Já jenom vím, že jsou tam uzavřeny nějaké špatné smlouvy. A Já říkám, oni nejsou jenom špatné, oni jsou protiprávní a my máme o tom rozsudky. My vám je dáme. A my jsme jim je v tom materiálu, který jsem vám říkal, že jsme připravili. My jsme jim ty rozsudky předložili. My jsme jim odkazy na ně dali. Tam jsou stanoviska soudů. Prosím vás, já už nemusím někomu nic dokazovat, prostě tu máš rozsudek. Mm -hmm. to je, jo, takže si přečtí rozsudek a zaujmí stanovisko. Mm -hmm. Ne, že já ti budu vysvětlovat, co jsem vysvětloval 17 roku soudu. Na to fakt, jako, jak říkal paní Hlubová, na to se bylíte Jako, To fakt jako tady mm -hmm. je třeba říct těm politikům taky a dost. Jo. Mm -hmm. A tohle si myslím, že Holubová řekla úplně přesně mm -hmm. a je třeba, aby to politici pochopili, protože oni ty politici tady jsou pro nás, ne my pro ně. Jo. Přesně tak. A tohle je věc, kdy, když tohle věděl a pak, konstat, pak, jako akceptoval konstatování paní Vítkové, která přišla s tvrzením, že všechno je vyřešeno nebo se řeší a proto je petice požadující garanci práva lidí na vodu v ústavě. Zaciklení peněz lidí v odvětví, žádné peníze do ciziny, peníze do odvětví. Vyšetření, jak se k, té, k tomu dostali ty koncerny, kdo je za to odpovědný, až za to nese odpovědnost na hradu škod. A systém, tenhle monopol bude vydělávat ten, kdo to investuje. A ona řekla, že všechno je vyřešeno, v už se řeší, a tím je petice nedůvodná. A prosím vás, 51 senátorů zvedlo pro tuto ruku a měli od nás rukou důkazy, že žádná garance práva lidí, oni to ví, oni na ústavu snad znají ti senátoři, že že já jsem za dva měsíce na to seděl na vrchním soudu v Praze, kde mi zapravdu dával vr soudci vrchního soudu plus státní hmm. zástupce. Hmm. Že, že, se tuneluje vodárna Kladnou Mělník, nebo že se do vedení vodárny Kladnou Mělník protiprávně nainstalovali lidi z koncernu Veolie. Když je všechno vyřešeno, tak proč tam sedím? A jak to, že tam prosím, sedí občan a nesedí tam ministr? Hmm. Nebo, nebo zástupce ministerstva, nebo, nebo, vlády, nebo já nevím, jo, někdo pověřený. Z nějakého, z nějakého, odboru policie třeba. Jo? Takže, takže, tohle taky není. Zaciklení peněz. Každý rok odteče miliarda hmm. oficiálně přes zisky, přes miliardu prostě do ciziny. Z vodného stočného, které se vybere z peněz občanů a spotřebitelů z jejich kapes. Odteče do ciziny z odvětví, kdy, které je podfinancované, kde chybí peníze, kde netečou peníze z Evropské unie, protože se tohle to uzavřelo. Takže jak je to vyřešeno? A my jsme udělali to, že když jsme slyšeli tuto nehoráznost, tak jsme řekli, vystoupíme v Senátu, řekli jsme, o kolik peněz jsme přišli, řekli jsme, o kolik peněz přijdeme, hmm. když se to nebude řešit a řekli jsme, dělejte, jak uznáte za vůdné, to je vaše právo. Ale protože rozhodujete o nás, tak my jsme vám důkazy dali a my budeme chtít důkazy po vás. Hmm. Protože pokud máte opačný názor, vy máte prosím vás, to je samozřejmě v pořádku, že můžete mít jiný názor. Přesně tak. Ale musíte být schopen doložit důkazy na základě, kterých jste k ním došel. A když mi je nedáte, a to je to, co my jsme požádali všechny ty, ty, ty senátoři, kteří hlasovali proti proti té petici, že už je to vyřešeno, a řekli jsme jim, OK, a teď nám dejte ty důkazy. Neodpověděl nikdo. Aby, na, na, naposledy jsem dostal odpověď od pana Nitry, to je tady senátor za, za Ostravu, nový, znovu zvolený, a on napsal něco v tom smyslu, uh, můj pr manažer nemá, nemá, čas, se, se věnuje kampani a nemá čas se věnovat odpovědi na vaše otázky tak, aby se líbili vašim, vaší komunitě nebo něco v tomto smyslu. Já, když jsem si to přečet, tak jsem fakt jako se začal smát, protože jsem říkal, tak za to tě pr manažer nepochládí. To je, síla, no. to je fakt síla. Máme to zdokumentované, zazálohovali mm. jsme to, protože samozřejmě já čekám, že tenhle ten Tenhle ten slogan velmi brzy zmizí z toho Facebooku, ale my jsme udělali hmm. okamžitě print screeny. A toto budeme ukazovat jako ukázku toho, že i takhle může fungovat Senát. Já bych to jenom teda rychle schrnul, co jste vlastně řekl: že vy máte rozsudek, kde je jasně dáno, že tady máme problém. Protiprávně nastavený. Ten rozsudek jste předložil a bylo vám sděleno, že ty věci už jsou vyřešeny. A když jste chtěl, aby vám teda dokázali. Jak je to vyřešeno, tak se na to nedostal žádnou odpověď. Ano. A potom, když jste se třeba v příkladu pana Nitry ptal i jeho, jaký k tomu vlastně ujímá postoj, tak on vám na to odpověděl, že jeho PR manažer, nebo jak jste to říká, to nemá čas, je. aby to s vámi řešil. Takže jinými slovy, já jsem loutka a ten, co mě vede, nemá čas, aby to s vámi řešil. Já to, já to vnímám velmi podobně jako vy, jako to mi to připadá vlastně šílené, že někdo něco tak, to je vidět, jak ten člověk přemýšlí. Prostě dívejte, já chápu, že se jim nelíbí odpovídat na věci, když hlasovali jako stádo, to chápu, já, to je logické, ale ale prosím vás, my jsme požádali pana Vystrčila o jednu takovou věc, která není o odpovědi, ale on hlasoval taky proti. A toho jsme se samozřejmě ptali taky, odpověď jsme nedostali, ale požádali jsme ho o jednu věc. Je tady zápis z jednání petičního výboru. Na konci, kdy petiční výbor ukončoval to jednání o té petici, kde ta paní Vítková prohlásila to, co jsem vám před chvilkou řekl, že petice je nedůvodná, protože je všechno vyřešeno nebo se již řeší. A pak tam probíhaly další diskuze, které byly. V právě o tom, že já jsem řekl, podívejte se, dostali jste první materiály, dostanete druhé materiály, třetí materiály, čtvrté, dostali jste první díl, který jsme připravovali čtyři měsíce, je udělan tak, aby to byla taková mateřská školka. To jsou ty základní informace. Ať vám nevysvětlujeme derivace v okamžiku, kdy nepoznáte, co je větší nebo menší číslo. Jo. A to jsme vybírali z politiky, prosím vás, jako tenhle ten obsah, co, co jsou schopni ti lidé bez informací vstřebat. Vybírali politici, to jsem nevybíral já jako ekonom. Já jsem dal dohromady data, a oni vybírali, co je pro ně v tu chvíli v rámci toho jejich zorného pole schopnost jako roz, roz, uh, rozsortovat tak, aby věděli, že, ano, tu problematiku začínají chápat, už ji chápou, aha, tady je velký problém, a tady je řešení. Nebo vždycky tam je někde náznak řešení, ale ale uh, to hlavní řešení mělo přijít v tom čtvrtém bodě. A oni to když jsme toto řekli, tak pan Drahoš na to řekl, pane Novotný, to je dobře, že jste nám poslali nějaké materiály, ale už nemusíte posílat další materiály. Úkolem petičního výboru tady na tomhle je ukončit šetření petice, ne se k problematice petice. To znamená, oni odmítli ty další materiály převzít. A když se podíváte do zápisu z jednání toho petičního výboru, tak tam nenajdete ani tu informaci, kterou řekla paní Vítková, ani mm. toto. A úplně nejvíc zaperlil pan Chaloupek. Zujímavé. Pan Chaloupek řekl, se přihlásil a říká, já, bych, já jsem trošku naštvaný, že tady není někdo z petičního výboru. A já jsem tam seděl jako host. My jsme, prosím vás, dostali pozvání s tím, že na pozvánce jsme byli pozváni na 10 minut jednání petičního výboru. Pod tím bylo napsáno, zástupci petentů nebudou vystupovat. Takže když jsem požádal lidi od nás, jestli se mnou pojedou do té Prahy, tak mi všichni řekli, že nebudou obětovat den života k tomu, aby poslouchali řeči prostě něčeho, kdo je už stejně nějak rozhodnutý. Hmm. Ale já jsem tam jel. A když jsem tam seděl, tak pan Drahoš, protože jsme se spolu, se spolu bavili, tak on věděl, že jsem to já, ale říkal tomu panu Chalupkovi, tady sedí zastupce patentu pan hmm. Novotný, on vám může odpovědět. A já jsem zvedl ruku a říkám, prosím vás, nemůžu odpovídat, protože já nejsem oficiálně. Tady, já jsem tady jenom jako host, to byste museli odhlasovat, že vystupuju. Že prostě jsem součástí toho jednání. No a oni to tady odhlasovali, že jsem součástí toho jednání a já vzhledem k tomu, že znám proceduru, tak vím, že když jsem součástí jednání, tak bych měl být součástí zápisu toho, co říkám, že mm -hmm. A v tu chvíli, když jsem je ten, a pozor, v tu chvíli, kdy se ten pán Chalopek chtěl ptát, tak já jsem, já jsem já jsem povyskočil radosti. Já říkám, konečně někdo se chce ptát na problematiku té vody, na ty materiály, na ty důkazy. Něco mu není jasné. Super. A jeho otázka zněla. Pane Novotný, kdo nám posílá ty maily, kde se mě ti lidi furt ptají na to, co si myslím o těch materiálech, které jste nám poslal? Mi přišlo několik mailů, které jsou všechny stejné, to někdo organizuje. A to děláte vy? Já jsem na něho koukal. Říkám tak za prvé. Toho člověka rozčilo, že se ho lidi ptají na názor. Zástupce lidů. Zástupce občanů, který je zvolený za ty občany. On dostane od nás rozsudky materiál, který je 100 strankový, Odkazuje na další 400 stranek důkazů. Je jasné, že za 14 dnů si to ani neprolistoval. Možná si to prolistoval, podělal no, se na obrázky, no. ale že to nemohl jako vstřeba do no, sebe. Už vůbec se nemohl neovlivňoval, neřešil podle mě důkazy a ověřování důkazů a on je na mě jako naštvaný za to, že, že, já řeknu lidem, já, vám, já neznám jeho odpověď, já to fakt nevím, musíte se zeptat jeho. No takže jsem na to zopakoval to, my jsme vám dali materiály a tohleto. Ty jste dostali proto, abyste měli fakta, abyste znali fakta, rozsudky, prostě to, já vás nebudu přesvědčovat, že mám pravdu prostě si přečti rozsudek. Jako, jednoduché. Podívej se na čísla a kdo na tom vydělává, kdo to financuje. To je Prostá matika. Na to nemusíte být ekonom. Hmm. Jo? A, a, prostě vás toto rozčiluje. No tak jako, já se nedivím. Já za vás mluvit nebudu. Já to na to nemám ani právo. A já bych to ani nikdy neudělal. Prostě proto jsem řekl lidem, pokud chcete, tak názor vašeho poslance nebo senátora, tak se ho zeptejte. Já na tom nevidím nic netransparentního. Naopak. A pozor, toto to tam taky v tom zápise není. A my jsme požádali všechny zpravodajku petice, říkám, prosím vás, doplňte to do toho zápisu, aby bylo jasno, prostě pravdu, my nepotřebujeme, nemusí to být doslova, ale aby bylo jasno, že paní Vítkova jako zpravodajka petice tvrdí toto, že pan dráhoš řekl další podklady, v podstatě nechcem, my už máme jasno. OK, máš jasno, tak máš nějaké jiné, takže v pořádku. A že jediná věc, na kterou se senátor za celou dobu té petice zeptá, je, proč se o lidi ptají na názor na materiály, které jsme mu poslali. Nic z toho tam není. To netrvalo 10 minut, a díky tomu, že se nám vystoupil, jako trvalo řádově půl hodiny a ten zápis vypadá asi takhle. To znamená 10 cm nějakého textu, Time roman, 12. To znamená o ničem. Formálně, povrchně napsáno a když oni to odmítli, jak předseda toho petičního výboru pan Drahoš, tak paní Vítkové jako zpravodajka petice, tak všichni členové petice, oni nikdy na to nezareagovali, tak jsme požádali pana Vystrčela. A pan Vystrčel mi poslal informaci, že že ten zápis o, o, nemusí být doslovný a podob, nebo jeho asistentka napsala, že nemusí být zápis, že on nemá žádné pravomoci něco takového řešit a že ten zápis Nemusí být, já jsem říkal, já nepotřebuju doslovný. Já chci, aby obsahoval jenom pravdu. Prostě napište tam tyhle ty tři věci. Já vám k tomu posílám zvukový záznam, protože v okamžiku, kdy jsem vstoupil do toho a viděl jsem, co se tam děje, tak jsem prostě říkal: Tak bez zvukového záznamu, protože oni budou tvrdit mm -hmm. něco jiného. Takže jsem jim dokonce poslal zvukový záznam, aby věděli, že, že vím, o čem mluvím, že si nevymýšlím. Mm -hmm. Oni ne, tu pravdu do toho prostě nenapíšou. To je šílené, ale jo. To, je, to a jim fakt jako mnohé vysvětluje vlastně to, na co jsem se tady ptal. No proto Tenhle to přístup. takhle obecně říkám. Hmm? Pardon za, za to, že jsem vás skočil do je, To je v pohodě právě. Vlastně jste mi na to jako odpověděl a zahrnulo to i, i několik těch otázek dohromady. Um, my už se ne, že úplně blížíme ke konci, ale ještě jsem chtěl probrat jedno téma v rámci té vody a to je kvalita pitné vody. Hmm. Tady bych ještě navázal druhou otázkou, která vlastně s tím souvisí, protože právě v tom dokumentu francouzském, který jste mi posílal, a znovu říkám, bude tady v popisku, takže se na ně můžete podívat, je to fakt. Mm, fakt to pomůže vám všem pochopit, o čem se tady bavíme. A tam vlastně byla zmínka o používání chloru. A mluvilo se tam i o tom, že už je dneska vlastně vědecky dokázáno, že ten chlor prostě zvyšuje riziko rakoviny. A ty koncerny, pokud to tedy já správně chápu, tak oni nedělají ty dlouhodobé kroky a investice k tomu, aby, aby se to například používalo méně, ale naopak ho využívají hodně, protože je to jednoduché, je to levné. A my se tady nebavíme o výrobě železa, že jo? Bavíme se tady o vodě, kterou pijeme, kterou se mijeme. Mnozí lidé možná ani nevědí, že. I když se mýjete, tak to tělo to do sebe vtahuje Střebává. všechno. Ano. Je to všechno velmi důležité. A problém, jak to chápu já, je tady v tom, že koncern samozřejmě je to firma, která potřebuje vydělat peníze. Oni mohou dělat nějaké investice, ale potřebují, ať se jim to zhodnotí, dejme tomu v řádu let, maximálně dvě desítky let, typuju. délka ale... smlouvy. Ale právě ty, ten stát si může dovolit udělat tu investici dlouhodobou a tedy vyřešit i daný problém, řekněme, na 60 let. A tohle se tady vlastně neděje. Máte tedy prosím i nějaké informace z hlediska té kvality, třeba jak je to ovlivněno v rámci Dívejte, koncernu a tak? Ta otázka je hodně široká. Řeknu to mm -hmm. z několika pohledů. Mm -hmm. Jsou nastaveny nějaké vodárenské normy, které byly nastavené za minulého systému a ty normy byly leckdy přísnější, než byly v Evropské unii. Hmm. Na na, někter, na kvalitu některých věcí, které se měří. Pak jsou, pak jsou vývojem za posledních 30-50 let ve vodě věci, které se vůbec neměří. Řeknu příklad mikroplasty, hmm. hormonální antikoncepce, pesticidy nebo se částečně měří, ale prostě nejsou na to prostě nastavené nějaké zásadní limity. U některých nejsou vůbec žádné limity. A, a prostě ta voda se bere podle nějakých starých norem, které vlastně některé věci neměří. neměří. To je jedna, jedna věc, že v té vodě se objevují věci, které, které prostě mikroplasty nikdo neřešil. Prostě v, v době, kdy plasty nebyly takové byl jo, ale, ale prostě nebylo tolik, jo. A to je jeden problém. Všechny tyto věci jsou nějakou formou řešitelné, odstraňování, ale všechny stojí, to jste řekl dobře, všechny stojí peníze. A v okamžiku, kdy řešíte kvalitu trubek a, a dejme tomu uniky z vody, to se tady jako řeší, v Ostravě se to taky řeší, ale řešíte po celé republice, kdy se, já nevím, ze ztrátovosti nějakých 20-30%, jsme se dostali v některých situacích na nějakých 10-13-20%, Jo, jak jde, jo, záleží, jak, jak který koncern to provozuje a hlavně, kolik to město investuje, protože ztrátu je daná investice má ne provozováním vodovodu a kanalizace, ale tím, že investujete do obnovy trubek. Jo. Mm -hmm. Takže to se třeba tomu se hodně pomohlo, ale jsou třeba státy, které mají ztrátovost 3 až 5%, jo. takže tam, kde není voda, tak tam se dostáváte Izrael a tak dále. Jo. Ono to je ekonomicky v podstatě, se dá říct, jako ne nerentabilní až tolik opravovat, neekonomicky znamená, že to negeneruje zisk, že, protože investujete do oprav, které jsou prostě zanedbatelné, protože ti lidi vám ty ztráty stejně jak zaplatí. Jo. Takže, takže prostě... Takže to je... když je nějaká ztráta u Nikory, tak oni z toho vlastně ještě těží. No netěží, ale, ale jako ti prostě jako to zaplatí, to, vy to zaplatíte, takhle. oni hmm. oni na tom netratí, protože vy to zaplatíte. Hmm. To vy na, vy na tom tratíte, jako hmm. vy jako občan, protože to zaplatíte. A v okamžiku, kdy máme ten stav nastavený, tak, takže prioritou toho, kdo to provozuje, u městské vodárny je kvalita vody, dostatek vody, obnova trubek. Město prostě, ten spokojený politik, bude, tak, politik bude spokojený, když občan je spokojený, když ho znovu zvolí. Ono nepotřebuje generovat zisk a posílat ho nějakým vlastníkům do ciziny. To znamená, on se snaží, aby lidi byli napojeni na vodovod, aby byly vyřešeny případně problémy se suchem nebo s nedostatkem vody z podzemních vod a tak dále, aby bylo vyčištěně vody, aby otekaly vody, splňovaly se normy. A normy nejsou úplně dokonalé, to jsem před chvilkou řekl, ale jsou. Koncern má jinou prioritu. Dostat z toho co nejvíc peněz ven. A tak pokud něco chcete investovat, tak si to zainvestujte sami. Tím jsem vám odpověděl. A souvisí s tím potom ještě hmm. ten problém, že ti politici, kteří šli koncernu na ruku tehdy, tak jdou samozřejmě na ruku dál. A v okamžiku, kdy ten koncern si z toho ty peníze vytáhne a nejsou najednou peníze na investice, tak se dějí po republice věci, že se obejde e, krajská hygienice stanice, vytvoří se politický nátlak, politické doporučení, aby. Na nějakou přechodnou dobu, než se nevygenerují peníze, změkčila normy pro kvalitu vody. To není jediný případ. Známe takový příklad třeba ze Zlína, kde se to týkalo pesticidů. My jsme věděli, že v tu dobu si koncern z toho ziskové marže inkasoval nějakých 80-90 milionů korun ziskové marže za rok. Investice byla nějakých 190 milionů, oni tři roky inkasovali tyhle ty peníze. A tři roky měli, nebo já nevím, jak dlouho měli výjimku, kterou dělala hygienická stanice, než, než město vygenerovalo nějaké ty peníze, nebo se vygenerovaly peníze ještě další od těch lidí. Ale mezi tím tyhle ty peníze, které už mohly být dávno i zainvestované, skončily v cizině. Jo. To znamená, a to není jediný příklad, tohle to, oni, oni samozřejmě to ta hygienická stanice to o, o, jak kdyby zdůvodnila e, s tím, že. Tam je sice vyšší jako norma, ale není prokázáno, že ta vyšší, to vyšší číslo, že tak by bylo vysoké, že prostě poškozuje ty organismy, ty, ty lidské životy. Tím pádem ty lidi netrávilo, ale prosím vás, když ta norma kdysi byla postavena tady, tak z nějakého důvodu byla postavena tady. A jestli je tady, <laughs> tak v tu chvíli, kde to bude hodnotit? Za 20 let to bude někdo říkat, a kurník, ono to tehdy bylo blbě? to si nikdo nebude pamatovat, že tam taková výjimka byla. Jo. Pokud nebudeme ještě uraví, tak vlastně... Pokud nebudeme ještě nezastane. uraví, přesně, přesně. Mám ještě poslední otázku, protože teď už se opravdu blížíme ke konci a já bych ještě rád věděl, za tu dobu, co vlastně tomu věnujete velký kus života, tak co vám to vzalo, ale zároveň, co jste se naučila, co vám to dalo? Dobrá otázka. Prosím vám, vzalo mi to čas, vzalo mi to moře peněz, protože soudy financují 20 let jenom já. To NATO na to nadační fond nemá ani nemá tu aktivní legitimaci. Částečně i zdraví, ale strašně moc mi to dalo. Strašně moc mi to dalo. Zjistil jsem spoustu věcí o sobě. Musel jsem se naučit moře věci, které bych do té doby nevěděl. O varárenství, o fungování politických stran, o fungování systému v České republice, advokáti někteří země mají strach, protože já jsem ekonom vystudovaný, ale mám i nějaké právní vzdělání, protože mám třeba makléřské zkoušky a tam je z ekonomického pohledu hodně advokacie. Jsem jeden, jsem vlastně, myslím, jsem, jsem radita, protože jsem tady vyhrál ústavní soudy jako fyzická osoba čtyřikrát, tak si myslím, že do Guinnessovy knihy rekordu by to pomalu šlo jako fyzická osoba. <laughs> I když vlastně tady je to spojené s firmou, takže ne? dobré. E, pochopil jsem, jak funguje justice, nefunguje justice. Hmm. Hmm. Není moc lidí, kteří by vědělo o fungování úrovni justice a tak dále. Pochopil jsem, jak funguje policie, kdy vidím, že jsou lidé, já jsem nějak skoro 10 let cvičil i takže já vím, že mezi nimi jsou rozumní lidé. Hmm. Jo? A největší problém není na policii, největší problém je na státním zastupitelství. A v okamžiku, kdy vám státní zastupce fakt jako řekne, pane Novotný, máte pravdu, ale já s tím nic nenadělám, nejde na tom deka tak jsem samozřejmě se tehdy na něho podíval a říkám, prosím vás, můžete mi v trestním zákoníku najít po definici pojmu deka. A vy jste se teď usmál. Ten chlap se ani neusmál. Ten chlap se ani neusmál. On říká, víte, o čem mluvím. Jo? To znamená, ten náš systém, já, já, to, já jsem vám říkal, že budu 28. 10. Budu, budu vystupovat v Praze na, na Václaváku s vodou. A já tam nejdu kvůli nějakým politikům, já do, do politiky nejdu, já chci vyřešit vodu. A když vyřešíme vodu, ukážeme, že jde vyřešit i další odvětví, protože ta voda je strategická úplně pro všechno. Bez vody neschladíte ne elektrárny, jo. bez vody nebude fungovat zemědělství, nebude průmysl, nebude nic, nebudeme my. Za tři dny, já řek, když mi politik řekne, že na to nemá čas, mu říkám, tři dny bez vody, a pak se ozvy. Adu, protože vím, že se bavíme s člověkem, s který má je to ztráta času. Je, to, to zní jako teďka to zní jako tak nějak jako um, namyšleně nebo něco takového, ale bacha s politem, který toto nechápe, s ním je to fakt ztráta času, jako a já z já toho času jsem tomu věnoval dost. Takže odpověď na vaši otázku je to, čemu rozumím, to, na, čo, na co se dívám, a z jaké optiky, potkal jsem spoustu rozumných, chytrých lidí, potkal jsem rozumné politiky, podařilo se polovinu vodáren, v České republice ubránit. Zůstali v rukou měst a obcí v roce 2006-2007, přišel ten zlom. Tím, že jsme je ubránili, ušetřili jsme, je, my jsme to spočítali i po nás, to chtěli, je to někdo spočítá, já jsem, my jsme to spočítali jenom u čtyř dohromady, jenom a dělá to 2 miliardy ušetřených peněz lidem z kapes. Lidi to neví. Lidi v Náchodsku, Pardubicku, v Kroměřísku, v Přerovsku neví, ale já na rovinu o to nejde přece. Podstatné, že se to podařilo. A máme zrcadlo. Můžeme vědí, Víme, mm. že ty vodaři naši to umí, i když tomu vládnou starostové. Jo? Že tam není ten, ten cíl toho zisku. Podařilo se do těch regionů zajistit dotace z Evropské unie v řádově taky 2 miliardy. Možná už víc, protože tam nemám poslední dva roky. To znamená, já si myslím, že není moc lidí, kteří můžou říct, zabránili jsme řádově 10 okresních mm. vodáren, zajistili jsme 2 miliardy s lidem, jsme ušetřili a 2 miliardy jsme městům přinesli. Takže to je to, co jsem vám tehdy řekl, že kdyby to bylo tak, jak říká paní Vítková, tak já si fakt jako v klidu lehnu na tu zahradu s těma psama. Dovezl jsem si ruského teriéra z Ukrajiny od paní, která tam má obrovský problém, dospělého. Věnuju se psem 40 let, jako čističku hlavy. A dělal bych s ním v pohodě zkoušky. Možná bych si pořídil štěňata, že bychom měli chovnou stanici a neřešil bych idioci českých politiků. Pane Novotný, vážím si to, co děláte, děkuji vám za to a děkuji za tento rozhovor. No, na rovinu díky já vám, protože ono to informovanými nelze manipulovat. Hmm. Já vždycky říkám, prosím vás, nevěřte mi, nevěřte koncernům, nevěřte politikům, ověřujte. A to platí i teď, tady po tom, co jsem vám řekl. Hmm. My, máme, my se snažíme fakt všechno jít datovou žurnalistikou. To znamená, když něco tvrdíme, je tam odkaz na nějaký důkaz, nebo nějaký odkaz na, na materiál, který vychází z nějakého důkazu. Pokud chcete pomoct, přidejte se k té petici. To je věc, kterou jsem zapomněl říct a tím bych to ukončil jako ukončili. můžu touto cestou. Určitě. Bylo nám na, té, na tom v Senátu bylo řečeno, přišlo stanovisko, je to možná problém, ale on ho nechce řešit. Zatím moc občanů ho nepotřebuje, ne, ne, necítí jako důležitý k řešení. Takže v podstatě to byl jeden z důvodů, proč jako se tomu nebudou věnovat. Já říkám, protiprávnímu stavu ve strategickém odvětví se nechcete řešit jako sami o sobě, nechcete řešit dobře. Tak jako my vám ten, ten, ten tlak té veřejnosti zajistíme. Měli jsme 30 tisíc podpisů, dneska máme 56 tisíc podpisů, seženeme 100 tisíc, 200 tisíc. Uh -huh. A jdeme do toho dál i přes ty soudy, Pojďme se lidi spojit, protože čím víc z nás bude, tím větší respekt z nás budou mít. Teď se nám hodně pomohlo tím, že jsme zveřejnili profily těch senátorů, tak z 27, devět, kteří hlasovali proti té petici, už tam není. Takže už se to děje. Takže to je to, že ti lidi dostávají informace, mm -hmm. to je to, že ti lidi se zajímají, že chcou vědět, komu platí, kde ty peníze končí a že ví cestu k nápravě. To všechno se snažíme dělat přes nadaci. A vy jste vlastně jeden z takových kamínků, to z toho púcle. Vypadá to, jako teď jste se usmál, ale jako fakt já to, máte můj respekt v tom, že se Děkuji. prostě seberete a jdete něco takového. Já jsem, já jsem vás zaúkoloval, já jsem řekl, že s váma nebudu diskutovat, dokud si to trochu na to nepodíváte. ať má to na to názor a z otázek vidím, že jste se na to podíval. Jo. To poznáte velmi rychle, když se lidi ptají na to, jak, jak to, že byla voda prodaná. A já vím, hmm. že voda nebyla prodana, vím, že tím pádem to ani nečet. Takže děkuju. Věnujte se i dalším věcem samozřejmě, když budete, určitě doporučuju, nebo možná pro vás zajímavý typ, v Ostravě máte paní Lorencovou, což je novinářka, investikativní hmm. investigativní novinářka, jedna z nejlepších v České republice. Ano, má svůj věk, má zdraví, ale je kousek, je z Ostravy. A ona pomáhá mi s některýma věcma. A když, když je ve formě, tak to, co jste tady slyšeli o mých zkušenostech, tak si myslím, že u ní je na druhou. Protože ona zažila rozkrývání lehkých topných olejů a má zkušenost i s těmi politiky obrovskou. Děkuji za tu informaci a hlavně se mi vlastně líbilo na tom, co se teďka říkal ke konci, že fakt je to na nás lidí, musíme se spojit a přijmout tu zodpovědnost, protože když chceme něco změnit, tak se musíme stát tou změnou. Prosím vás, nikdo za nás nikdy, zapomeňte hmm. na to, že politici za nás něco vyřeší. Politici za nás vyřeší v okamžiku, kdy budeme říkat, tohle musíš vyřešit. Hmm. Jestli budeme spolehat na to, že ten politik sám od sebe bude něco dělat, tak jsme hlupáci. A já si myslím, že se to lepší, že nás ta, ta situace s, tom, s tím covidem a s tím spoustou lidí jako Dobřevala vypleskala. Dostali, hmm. jsme, dostali jsme pohlavky, dostali jsme, zjistili jsme, že nám minister něco říká, tečka, tečka, pro že to skončí. Že lidi si pochopili, že prostě politikům se nevěří, politici se kontrolují a hlavně my musíme vědět, co chceme. Hmm. A pak říct a trvat na tom, že to udělají. Protože oni tam jsou pro nás. To není naopak. Věřím, že společnost se mění a otevírá oči minimálně. Rozhovory, jako jsou tyhle, můžou lidem ukázat, že to není lež. Každý svůj kousek může udělat. Každý může udělat něco. Nemusí stát s vlajkou na Reichstagu, hmm. to je nesmysl, každý kousek. A zjistíte, že když sečtete ty kousky, tak když si vezmete celkový počet politiků v politických stranách, tak se dostanete, které jsou ve snímku, jak se dostanete, myslím, na nějakých 54 tisíc. Hmm. Prosím vás, já mám 56 tisíc podpisů pod petici. Kolik je těch politiků? A ta voda se týká 10 milionů občanů. Já věřím tomu, že třeba 200 tisíc podpisů dáme dohromady. Věřím tomu taky. A ještě jednou děkuji. Děkuji taky.